My si dneska zahrajeme Pegou, ale já ho mám tak... No a budeme dělat největší opening. No a bude ještě Blazing Night, ty poušny. No, ale... Potichu. A pak si to otevřeme na konci. Koukneme se, co tady má. No, něco dobrýho. Tady si to uděláme. Tady dáme 30. A teď, kolik toho mám? Mám jich 2 a potřebujeme jich víc. No. Čekaj, to dáme taky nakonec, jo? Julie. Nakonec si dáme pak něco, ale ne něco, ale no. Tak už mám třeba 100 000 těch vajíček, tak se vám ozvu, jo. Čau. Už to mám teda a ještě se musím lepšit takto. Tady to dalšíme. A už mu nic nemám. No, ještě tady to. A za to jsem si úplně nic. To jsem to snažil. Protože to prostě nejde získat. To nic. 9. Dejte oběr. Tady se ještě něco vezme. A za tu dobu mi padlo jen tady to. Tady to. No já. Který byl mě úplně k ničemu. Tak jednu si udělám. Mi 4. To tady je moc nic dobrýho. Ještě tady.
A já tady budu sbírat ty ovoce. Já to vezmu. A když udělám dalších 5 šajně těch barevných ovocí, jo? Celky. Hele, lidi, to prostě nejde. Já tady dělám všechno, co můžu. Prostě jako nic se neudělám. Aspoň se otevřeme těch 5 těch, no. Děláme 1, 2, 3, 4, 5. Takhle. Všechno zmáčknu. Tady ty, co zmáčknu. No. Ještě. Dvakrát. Ty 3, 4, teď to tam je takhle, takhle. Tak. Otevíráme první. K ničemu. Otevíráme k ničemu. Co bude teď? Ničemu. A tady teď bude k ničemu. A tady to bude poslední. A tady to bude k ničemu. No jestli tam něco padne. Jestli byste chtěli 15 milionů tady toho peta, tak kdo bude první komentářích, tak vám ho dám a napište tam své jméno. To první. Tady vám to dám. Ještě poslední. Ničemu. No tak to je dobrý. Tak ještě jeden. A ničemu. No koukejte na tu horu. A ještě si něco dáme. A ještě. Tak čaute lidi.